učitelé, my vám děkujeme. Počítajte, ne? 3, 2, 1. Milí učitelé, my vám děkujeme, že s náma chodíte na hokej. Asi dobrý. Za odbornost a lidský přístup. We would like to thank you for being able to learn from you every day. Děkujeme vám za to, že podporujete studentské spolky. And sometimes taking shots with us. Že s námi máte tolik trpělivosti. Že s námi máte tolik trpělivosti. Že s námi máte tolik trpělivosti.